tohle je trošku terénnější. Tohle normálně nejezdím, ale je to v rámci prezentace Subaru XV. Tak, vidíme, jak je schopný v terénu, kam se asi normálně vůbec nepodívá. Já tady musím dohánět ztrátu, protože jsem nandával kameru a tak vidíme, jak to tady lítá. Necháme projet. Takový základ je nestratit rychlost. X-Mount je tady, což je novinka u XV, ten mám zapnutý a upřímně dodává mi docela dost klidu a pohody. Teď třeba na nic nešlapu, asistent pro sjíždění kopců takhle krásně funguje. Tady křížení náprav, vůbec není se čeho bát, možná tady trošku. Tak, kola ve vzduchu, nic, co by XV nezvládlo. Tahle generace je pevnější než předchozí, opravdu o hodně. Tak, tohle je takový trochu na nervy. Člověk neví, kam jede. A teď zase kam sjíždí. Nechám to na asistentu na sjíždění. No, to trochu rychlejší možná. A trochu do kopce. A doprava. Takže takhle asi se svým XV jezdit nebudete, ale kdybyste chtěli, tak můžete.